Jednoho dne Bělka s Hnědkou chtěli umýt podlahu, ale nevěděli jak, protože to přeci byly jen zvířata, který neuměli nic, kromě vaření. Jo. Docela tam mají hodně nepořádku. Vypadá to tam jako v popelnici. Ale Bělko, nemyslíš, že bychom tady měli trošku uklidit? Abych opravdu přiznal, vypadá to tu jako v popelnici. A docela to tady i smrdí. Docela i tvoje myš tady smrdí. Hněj tady. Moje myš nesmrdí, jenom tvoje kost. Bělko, za to můžeš ty, že tady je nepořádek. Co? To není pravda, to je kvůli tobě. Kvůli mě? To ani náhodou. Ale měli bychom to fakt uklidit. Vidíš to svůj muž? Tady to a mojí kost? No, docela velký čuvers. Koukej, mám hnědý tlapy a jsem se hrabal v žadku. A já taky. Oba máme hnědý tlapky. Škoda, ty vole, co budeme dělat? Já nevím. No, budeme to asi tady muset uklidit mýdlem nebo hrncem, já nevím čím už. Co tady najdu? Hele, truhla. Otevřu ji. Co to je? Druhý? Pošta. Maslo? Nevím. Prostě tu něco máme. Tak zavřu, dám to zpátky. Počkej, hned přijdu. To je tak hezky velí, prostě nějak salámek. Položím tu kýbe, to z toho chutná. To voní dobře. Vypadá to jak salámek. Tak, si kousnu, nikdo si to nevšimne. To je dobrý. Co se děje, pejsku? Tak jsem tam tady pět v hubě. Ale ne, ty jsi sněl mýdlo, ty jsi blbej. Vlastně. Co mám dělat? To nevím. Musíš si vypláchnout hubu. To pálí. A počkej. Co máš zase v plánu, ty Bělko? Se hodně pálí, abych přiznal. Je, bublinko. Dobře. Musíme s tím něco udělat. A co s tím jako chceš dělat, Bělko? To nevím. Ale teď jí zpusit tak milion bublinek. Asi to. A znot taky. A raz mi to pálí, abych pravdu přiznal. Prosím to vůbec sežrat, já nevím. Já nevím, jestli to žrát. No jo, no tak jsem jenom pes. Tak počkej. Pipi. To ještě pořád cítím. Musíme to uklidit. No tak už co jedu do rybníku a zkusím možná. Dobrý, tak jsem to zahrbal v hlíně. A napiju se možná z rybníka. Nebo tam dám hrnec. A jdu zpátky. Ale koukej, mám už skvělý vodu. Dobře, hodaj pejsek. Děkuji. Hezky tě umeje.